Pan Nerich, pan Voskovec. Najednou mě došlo, že je můžu vidět naživo, tak jsem šel na pěst na oko. A můžu říct, že jestliže dneska existuje semafor, tak je to díky tomu, že jsem viděl v roce 48 pěst na oko. Přesvědčte se, že humor je silnější než hloupost. Na dokument o Janu Verichovi vás zve Česká spořitelna. Ať se daří.